Takže čaute ľudia, tu je Ronaldo 10101 a mám nový kanál, Ronaldo LP, takže na tento kanál mi máte dávať odbery a lajky a práve je to moje prvé video z nového kanálu a je to z hry Shake and Fidget, takže akurát hospoda, sledujte, prosím, vidím. A jsem tam houbiček do toho. Takže jdeme snadné věci a vypneme si porovnání věcí, protože můj kámo se to vypol a každý hovorí, že to je pořádná gebuzina a aj Mitus si to vypol, že vraj? Mitus, poznáte Mitusa. Mitus LP. Počkejte, můj být? A to mi nic nepíše. Takže pod zemíčko ještě nemůžem, nemůžeme houbičko. My tady jdeme zbrojní jakonu a každý den o 11:00 se máme preplit o věci. My si prepli, je to obratnost a tady je inteligence, takže tohoto je lepší. To je silnější podle mě inteligence, ale nemáme to. Zdáme hospodu a stopneme tohleto video, protože nechceme taky dlouho čekat. 2306, 2009. Tu je VCI zkušenosti, takže já si pravím bez zkušenosti, ale takže teraz toto video stopneme a za takých 10 minut jsou zpět. No takže vo videu je s námi aj můj kamarád Let's Player Turbotoin. Ahoj. Ale idem hned. No, takže on musí se teraz prejsť, ide vonku. A jak? A ja pôjdem vonku a samo? Už mám učiť na YouTube a môžem z mobilu natáčať. Dobre, ne? Mhm. Natočíme dneska vlog? Ja môžem len 10 minút, dobre. Ja môžem 20. Čau. Čauko. Takže jo, ja už preč a naša práca je o minutu 30 udělaná. Takže tento tu bude taký kratší díl, ale budeme zemi bude za 17 sekund, takže to budeme dělat tež, ale musíme moc veľa toho znát, ale dáme si obratnost a výdrž. Takže výdrž musí být viacej, ale obratnost také, takže to bude dá rovno. A Prepačte, behla som si po piči, takže som asi zadechaný. 50 sekund. Takže mám nový kanál, to už vědět určitě. Ronaldo LP. Takže velké R, malé O, no, A, L, D, O a velké LP, obidve. Takže cech? Ne, cech. Takže my máme dneska možná nás taky cech, ještě tu nikdo není. Kaler, Bugy, Samo 199, Turbo 123, i Bowls 123 a Samo 100P 1055. A zároveň prostě Samoj vyrobil tento cech, má novou zbraň, sila, 74 a štěstí, to je dobrý. To jsem já. Bowls 123, no to je můj Berger Boss, máme inteligenci a docela dobrý epic nám včera padl. Takže na chvilku začne hospoda, takže já si kouknu na tu hospodu. A prosím, to vyrobím. Amen, amen. Počný kus. Na dverány. Ne. Takže jdeme do podzemí. Ne, neprosím zvýšíme, prostě neprosím to. Zvýším tě. No akurát. No tak teraz půjdeme do toho podzemka, prosím. To glupost, že to je. Jsem to schodil akorát. Ne, nepadlo to. Takže propačte diváci, ale půjdeme teďka do arengy. Arengy mohla? A ne, já půjdu, ne. Jaká to je úroveň? Tak to je velká úroveň, to je nepravila. To bych mi neudělalo. Tak já jsem úroveň 19. Před chvílem jsem byl úroveň 15, tak jsem 19. Prostě zkusíme přijít tomuto pánkovi. No dobrý, je dobré, má aj epic. Takže zkusíme. Teď zautočím. Ano, vyráli jsme jednu mincu. Takže teraz půjdeme před obchod a nějaké nové věci. To je sila, inteligence, to je lepší, to je půjde.
předat. Navigace 32. A teďka si koupíme. Tak pak. Nemůžu pořádně. Nic, mám tady zavolat prsten a teraz budeme zarábat pak na to zbrojí, no. Dobré to je. Protože mám tak málo, že se dá obratno za výdrž, aby jsem dobojoval v tomto podívkách. Ale já si dám novou postavu. To bude určitě. Escolho. Fui. Dobra. Ne. No to ne. No to čekaj se. Ale no to. Los. Dobre, ale nos musimy dać troszkę. Dobre. Brrr. Takhle oči. Obočí. A uši. Takže já jsem zajímavý holubičku. Postava a je to zvolené. Mouzerem patříme nový. No takže diváci, v tomto videu bych se s vámi chcel rozloučit. Čaute.